Taky já bych rád vás pozdravil a poděkoval za pozvání, přivítání. Jsem rád, že jsem mohl poznat toto posvátné místo. Vlastně toto tak obyčejné místo, poznamenané lidskou prací, na kterém spočinula Boží moc a Boží ruka. Chtěl bych se s vámi zamyslet nad tím úryvkem evangelia, které jsme slyšeli. Otevřme Pánu, dobře pochopili, co nám chce říct. Pane Ježíši, ty jsi nám nechal zaznamenat v evangeliu tvé setkání se samarskou ženou. Setkání, které proměnilo její život a životy mnohých obyvatel samarského města. A následně mnohých, kteří toto evangelium četli a slyšeli. Prosím tě, dej nám poznat, co toto tvé slovo znamená pro nás. Prosím tě, Duchu Svatý, veď nás, abychom dobře pochopili, co se nás týká z tohoto úryvku evangelia, z tohoto zvláštního příběhu. A mohli odcházet odsud jako ti, kteří daleko víc touží být se svým Pánem, aby se i naše víra znovu rozhořela a my jsme zakusili jeho blízkost. Amen. Při přípravě na tuto promluvu mě přišlo, že vlastně celé lidstvo je tak trošku jako ta samarská žena. Plné nevyřešených problémů, nevyznaných hříchů, plné bolesti, strachu, osamělosti, smutku, prázdnoty. A domnívám se, že mnozí neznají Boží dar, jako neznala ona. A že neznají ani toho, kdo může utišit žízeň jejich duše. Co s tím? Vždyť nás Bůh poslal do tohoto světa. Pán chce každému nabídnout svůj život a spásu. Odpuštění hříchů. Jako poslal své učedníky, posílá nás a chce, abychom v tomto světě nežili pro sebe. Chce, aby mnozí poznali jeho dobrotu a lásku, aby se otevřeli moci té lásky Ducha Svatého. Zkusme se nejprve zamyslet nad tím, co se vlastně stalo té ženě a do jaké míry se to týká nás. Abychom nakonec mohli jako ona také vidět a svědčit o Kristu. Protože jestli něco je bolavé v současném životě církve, takže se mnozí uzavřeli do sebe. Jako by jsme neměli poslání pro celý svět. Když Pán Ježíš odcházel od svých učedníků, řekl: jděte do celého světa a hlásejte evangelium. Doslova je tam řečeno: jděte hlásajíce evangelium. To znamená, kde půjdete, tam všude svědčte, tam říkejte o Boží lásce, tam ukazujte tím správným směrem, aby lidé nalezli život. A my chodíme do práce z práce, k jídlu od jídla, na návštěvu z návštěvy, na procházku z procházky a evangelium nikde. Musí se něco stát, aby člověk zatoužil mluvit o tom, co zažil. Musí to být něco, co změní jeho život, co zapálí jeho srdce natolik, že nemůže jinak. Že touží potom, aby se Bůh dal poznat každému lidskému srdci. Pán Ježíš je na cestě z Judska do Galileje a namířil si to přes Samarsko. Oni tam existovaly tenkrát dvě cesty.
Jedna byla kolem Jordánu a jedna byla Samařskem. Samařsko bylo pro Izraelity docela nepřátelské území. Jak čteme v tom dnešním evangeliu, oni se Židé ze Samaritány nestýkali. A Pán Ježíš si to vybral přes Samařsko. Jestli pak víte proč. Protože celý život dělal to, co chce Otec. Celý svůj pozemský život se nechal vést Duchem Svatým. A Otec si vybral to místo setkání se samarskou ženou. A kvůli tomu právě i ten Pán Ježíš cestou byl tak unavený, že si tam sedl a poslal ty učedníky, aby šli sehnat jídlo. Možná, že ani sám v té chvíli ještě netušil, co všechno mu Otec připravil. Já jsem si říkal, kolikrát nám v životě Bůh nabídne setkání, která jsme neplánovali. Únava, kterou zažíval tenkrát v té Palestině, asi nebyla snadná. Nám je tady dneska docela horko. Ale představte si, že v té Palestině mohlo být klidně 40 stupňů. A oni tam putovali tou přírodou. Žízniví, hladoví, unavení. Máte rádi únavu? Já jak kterou? Já mám rád takovou tu večerní, když už vím, že mě nic nečeká, než v poslední chvíle s Pánem Ježíšem a spánek. Jenže pravda, někdy je to jinak. Víte to tak, že když se na něco moc těšíte, takže najednou je to jinak. Možná, že ten Pán Ježíš se chtěl taky sám napřed odpočinout. Nevím. Jedno vím, že byl člověk jako my, ovšem s tím rozdílem, že vůbec nežil pro sebe a byl plný Božího života, plný Ducha Svatého. A ten Duch Svatý ho vedl. A proto ho také vedl i v tom rozhovoru s tou ženou. Ta žena to byl zvláštní případ. Žena s velmi bolavou zkušeností. Z celého úryvku evangelia víme, že vlastně se jí život zkomplikoval hledáním lásky, kterou si myslela, že najde u člověka. Mnozí jsme si to mysleli. Ale žádný člověk nemůže naplnit tu nejhlubší touhu po lásce, po přijetí, po blízkosti, kterou Bůh vložil do srdce každého z nás. A co k tomu udělal, to záměrně. Protože chce, aby jsme hledali jeho. Jsme stvořeni pro něj a pro jeho lásku. A nic nemůže dobře fungovat, ani lidské vztahy, když na prvním místě není Bůh. Ale člověk k tomu poznání musí dojít. A častokrát k tomu přichází přes ty životní karamboly a nesnáze. Pak muselo být pro tu ženu velmi složité to, že vlastně se to o ní vědělo. To, co jí ten Pán Ježíš během toho rozhovoru řekne, tak jakoby bokem, 5 mužů si měla a ten, se kterým žiješ, není tvůj muž. Víte, co to muselo být řečí v tom městečku? Proč tam asi chodila vážit vodu v poledne? No, protože v poledne tam nechodil nikdo. A když je člověk předmětem nemilé pozornosti druhých lidí, tak se jim prostě začne vyhýbat. Nemá každý na to, aby řekl, co je ti po mně. Musela být unavená tím vším, co sama prožila, i pohledy těch druhých lidí. A vy víte, že člověk může pohledem odpustit, pochválit, potěšit, obejmout, ale taky ponížit a zdeptat. A ona toho už asi prožila dost. A ten Pán Ježíš si tam na ní počkal. Představte si, co ona musela prožívat, když jde k té studně, kde v poledne nikdy nikdo nebyl. Říkala si, no to dneska nevyšlo. Pane Bože, tohle se nepodařilo. No tak dobře, teď z dálky se dívá, vidí. Je to chlap. Jejdamine. Víte, v Palestíně to bylo tak, že muž nikdy neoslovil cizí ženu.
natož aby žena oslovila cizího muže. Do dneška to na Blízkém východě takhle je. To jen my na sebe máváme a to není špatný. Říkáme si ahoj, smějeme se na sebe, to můžeme všichni. A člověka to i potěší, když i s tím, kterého neznáte, si umíte vyměnit prostě přátelský pohled. Ale to, že tam seděl muž, to pro ní byla úzkost. A teď, jak se blížila, tak viděla, že je to Žid. No ještě k tomu. Nevím, co si v té chvíli říkala, ale možná si říkala, rychle navážím tu vodu a půjdu. On se se mnou stejně nebude bavit. Jo? A znáte to všichni. Člověk by si někdy přál být neviditelný. A když si to nejvíc přejete, tak si vás právě lidi všimnou. Dej mi napít. Cože? Ty, Žid, chceš ode mě Samaritánky, abych ti dala napít? Ten úžas té ženy, to je velice důležitá věc. Víte, Pán Ježíš celý svůj veřejný život uváděl lidi v úžas. Žasli nad jeho učením. Žasli nad tím, jakou mocí koná své zázraky. Věřím, že žasli i nad jeho láskou a odpuštěním. Nad jeho milosrdenstvím. A dovolte mi to říct, pokud jsme ještě nežasli nad tím, jaký je náš Bůh, tak jsme ho ještě nepoznali. Pokud jsme nežasli nad tím, jak je Ježíš věrný, jak je nám blízký, co všechno za nás obětoval, jak je nám stále připraven odpouštět, kolik věcí je ochoten vyřešit za nás, jak vlastně celý náš život vezme do rukou, když se mu odevzdáme. Pokud vás to ještě nepřekvapilo, asi je něco jinak, než má být. Protože, popravdě řečeno, na Boha si nejde zvyknout. Víte, možná si zvyknete na životního partnera, na okolnosti života, ale na Boha si nemůžete zvyknout. Protože on nás převyšuje tak, jako je nebe nad zemí. A my celou věčnost ho budeme poznávat, jak je dobrý. Pán Ježíš řekl o svém otci, on jediný je dobrý. A to je základní zkušenost, která mnoha lidem chybí. Proto to s tím Pánem Bohem tak nějak neumějí. Oni i ty, co vědí, že existuje, a když je jim těžko, tak prosí o pomoc, tak pořád tam někde vzadu mají takový pocit, jestli jsem pro toho Pána Boha dost dobrý. A jestli on nemá víc práce s těmi sousedy, anebo třeba se potřebuje věnovat svatému otci a biskupům, aby dobře vedli církve, co tak o mně z nějaký horní, dolní, ne? A ještě když vlastně žádný pořádný problémy nemám. Ale když Ježíš řekne, že otec je dobrý, to znamená, že on je jenom dobro. A všechno jeho jednání vůči nám je jenom projev jeho dobroty a lásky. To, že my tomu nerozumíme někdy, no to je jiná věc. Prosím vás, čemu rozumíme? Jestli jste soudní, tak víte, že jak vám let přibývá, tak rozumíte stále méně věcem. Ano, možná ve svém oboru. Ale co se týká života, podstatných věcí, člověk si uvědomuje, jak nás to přesahuje. Jak je to všechno jinak. A říká si, alespoň trochu té boží moudrosti, aby jsme pochopili, co po nás Bůh chce. Já nevím, co chce po vás. Já mám dost práce s tím, abych pochopil, co chce po mně. A když to pochopím, tak abych to ještě dělal. A byl vděčný, že to mohu udělat. To je ten úžas. Dej mi napít. Myslel to vážně? A nebo chtěl navázat s tou ženou prostě dialog. Jo. Vidíme Ježíše mockrát, že se staví do té pozici potřebného, jenom aby vlastně nějakým způsobem jsme s ním vstoupili v kontakt. Víte, když jsem působil ve farnostech ještě v době totality, mě to tak bavilo přicházet za lidmi, kteří třeba do toho kostela ani nechodili. A
Když jsme třeba opravovali kostel, tak jít a poprosit, jestli by nám nepomohl. A on umí tamto a tamto. A hlíte, mě nikdo nikdy nic neodepřel. Kdybych tam přišel a řekl, hele ty jeden, tebe jsem ještě v kostele neviděl. Ty bys potřeboval ke zpovědi, nebyl jsi už 20 let, viď? Tak možná by zabouch ty dveře tak rychle, že bych měl rozpláclej nos. Ale když jsem přišel a pokorně poprosil, jestli by mě nepomohl, jemu bylo v té chvíli jedno, že jsem kněz. On dokonce byl rád, že pomůže panu faráři. Já jsem se za něj modlil. Jednou se mi dokonce stalo, že jsem takhle v jednom tom vztahu se dočkal jedné zvláštní věci. V té farnosti byl předseda kolchozu a samozřejmě nechodil do kostela. A já jsem tenkrát byl v Medjugorji a z Jugoslávie jsem dovez plný auto jugoslávských biblí. Podařilo se to převést přes hranice zázrakem božím a rozkřiklo se to v té farnosti. A najednou večer a někdo klepe na dveře. A ze zadu, já jsem si říkal, už jdou po mně. Tam žádný světlo, nic, na kraji vesnice. Říkal jsem si, muselo to někdy přijít. Tak jdu otevřít. A hele, pan předseda. Já říkám, co byste potřeboval? Říká, prosím vás, já mám 12letou dceru. Já bych potřeboval tu obrázkovou Bibli. Já jsem říkal, no to mě těší. A co to stojí? Já říkám, no za každou Bibli je třeba odsloužit 3 mše svatý. To asi nezvládnete vy, to budu muset udělat já. Ale mohl byste mi tu dcerku poslat, já bych jí něco řekl o Pánu Ježíši. Když jsem se stěhoval z té farnosti, přišel slzy ve očích. Říká, pane faráři, co nám tu děláte? Já říkám, za to já nemůžu. Helejte, nastala jiná doba, vracím se, jdu do kláštera, konečně. Já jsem řeholník léta páně, konečně můžu do kláštera. On říkal, slibte mi jednu věc, že vás nebude stěhovat nikdo jiný než já. Měl jsem o starost míň. Ježíš to takhle dělá, stává se potřebným, aby nás vtáhl do vztahu. Protože on ví, že my potřebujeme. Ale pro nás je to tak snazší. A tak ho tak trošku podezírám, že to i na tu ženu maličko narafičil. Ale na druhou stranu jako tu žízeň určitě měl. A nejen po vodě. Vy víte, že ještě na jednom místě v Evangeliu svatého Jana čteme o tom, že Pán Ježíš měl v poledne žízeň. Tohle je 4. kapitola. A pak přijde 19. Ježíšovo ukřižování. A on v poledne z kříže volá žízním. Ale ta jeho žízeň, to byla žízeň po nás. On žíznil tenkrát po lásce té ženy, potom, aby jí mohl darovat život. A na kříži toužil potom, aby jsme přijali tu jeho oběť lásky a aby jsme na to taky odpověděli. Po spáse duší. A víte, jak jsme na to odpověděli? Čteme to v tom evangeliu. Tam byla nádoba s octem, tak ti vojáci tam na izop nabídli a napíchli a dávali mu k ústům. Víte, co je ocet? Ocet je skvašený víno. Víno je symbolem lásky, ocet je symbolem hříchu. On toužil po lásce a dostal náš hřích. Budeme to slavit dnes při mši svaté. To veliké tajemství, kdy náš hřích přibyl na kříž. Žízním. Jedno je jisté, do toho hovoru je vtáhl.
ona se brání. Jak? Jak ty můžeš, vždyť nemáš větro. Jak mě můžeš dát napít, ta studna je hluboká. Od té chvíle dochází k takovému zvláštnímu nedorozumění mezi Pánem Ježíšem a tou ženou. Je to stejně tak, jak v našem životě. Prosím vás, jestli jste měli někdy pocit, že jste úplně pochopili Boha a jeho záměry s námi, opravdu si myslíte o sobě dost. A přesto ten Bůh s námi mluví a postupně krok za krokem nás vede k pochopení toho, co je pro nás důležité. Je to jak ten Pán Ježíš s tou ženou. Tolikrát se v tom rozhovoru minuli a stejně ji dovedl tam, kde ji chtěl mít. Protože je svatě trpělivý, moudrý a laskavý. On ví, že potřebujeme čas a že potřebujeme tak trošku, aby nás osvítil, jak ty věci v životě jsou. Že něčemu v životě nerozumíme, je úplně normální. Důležité je, že o tom chceme zmluvit s Bohem. Víte, to nejhorší není, když se manželé mezi sebou nepohodnou. To nejhorší je, když přestanou mluvit. To už se nedomluví nikdy. To někam zapadne a zůstává to nevyřešené a hníjící mezi nimi. Někdy se můžeme i pohádat, jenom se neuzavřít do samoty a mlčení. Víte, náhodou někdy to nedorozumění je vlastně cestou k hlubšímu setkání, kde najednou z toho povrchního dialogu si dovedeme říct, jak jsem to myslel já, jak jsi to myslela ty. A proč jsme si to nikdy neřekli? Proč kolem toho chodíme? No, protože jsme se kvůli tomu ještě nikdy nepohádali, že jo? Takže to nedorozumění z Boží vůle může být někdy, ať už mezi námi lidmi nebo mezi námi a Bohem, cesta k tomu, aby jsme šli dál. A když se vám něco v životě s Pánem Bohem nelíbí, řekněte mu toho. On se neurazí. Když čtete Starý zákon, vidíte, jak žalmisté, proroci, jak kolikrát, jako nebo Job ve svém utrpení, jak s tím Pánem Bohem jako, až tak jako člověk by měl až strach to tak říct. A Pán Bůh se neumí urážet. On chce, aby jsme s ním mluvili. A když s ním mluvíme, tak je šance, že zaslechneme, co nám řekne. A ta žena s ním mluvila, taky mohla dělat, že nic, že jo. Neslyším, načerpám si, odejdu. Ne. Začala s ním mluvit. A slyšela větu, která je jádrem toho evangelia. Kdybys znala Boží dar a věděla, kdo ti říká, dej mi napít, ty sama bys ho prosila, aby ti dal té vody. Neznala Boží dar. Neznala, kdo jí říká, dej mi napít. Ale ten Pán Ježíš v ní probudil zvědavost. Děvčata, když jste zvědaví, nemusí to být vždycky špatně. Je otázka, v jakém směru. A měla v sobě touhu poznat, co ten Pán nabízí. Kdyby zaznala Boží dar. Ona nevěděla, že tím darem je pro nás Ježíš. A Duch Svatý, kterého nám Ježíš zprostředkoval a Otec daroval. Ona nevěděla, že jí chce Pán Ježíš dát život samotného Boha. Hejte, to nevědí dneska mnozí křesťané. Prosím vás, chodí do kostela, někteří na poutní místa, možná chodí ke zpovědi a ještě jim nedošlo, že Bůh chce žít v nich. Že nepotřebuje ani tak jejich práci a jejich skutky a všechno. Když pak děláme to, co chce Bůh, to je veliká věc, ale on potřebuje nás. A chce, aby on mohl v nás žít a zevnitř určovat náš život. Protože my všichni máme být těmi, kteří budou pokračovat v tom pozemském Ježíšově životě. On nám slíbil, že budeme mít v sobě samotného Boha. A my máme tu milost, že můžeme Pánu Bohu propůjčit tohle tělo. Víte, když nám dojde, že my jsme tím chrámem,
Možná, že bychom měli tak trošku méně přísně posuzovat, jak vypadáme. Pánu Bohu to nevadí. Pán Bůh chce, aby jsme byli plní jeho. Protože ať je člověk mladý nebo starý, unavený nebo vrásčitej, když má v sobě Boha, tak z něho to dobro jde. A jde z něho i ta krása. Ale může být jak ze žurnálu, a když v sobě má prázdno, tak z něj nejde nic. To největší pro nás je nezaslouženým darem, který můžeme přijmout. To si nevytvoříme. Víte, vlastně všechno podstatné v životě je nezasloužený dar. A jestli si myslíme, že si něco zasloužíme, tak to jsme moc nepochopili. Ale v tom přijetí daru je velice důležité, abychom měli trpělivost na to, co nám chce Bůh dát. To mnoho mladých lidí nemá. A tak si berou sami. Propadají tomu mechanismu, který prožili první lidé v ráji. Nepočkali, až jim Bůh dá ovoce ze stromu poznání, ale na pokušení Božího nepřítele si ho vzali sami. Jak to dopadlo, to víme. Dodnes máme to pokušení si věci zařizovat sami. Proto musel přijít Pán Ježíš, Boží syn, Bůh v lidském těle, který v té krásné modlitbě řekl: všechno je mi dáno od mého Otce. Všechno je mi dáno. A ono je všechno dáno i nám. Ale tak jako nerozumným dětem nám Pán Bůh ty věci dává postupně. A dává je jenom těm, kteří o ně prosí a kteří je přijímají s prázdnýma rukama. My bychom byli tak rádi, kdybychom mohli něco velikého pro Boha udělat a občas, aby nám s tím pomohl. Ne. Bůh chce konat sám v našem životě a skrze nás. To, co po nás chce, aby jsme mu obětovali sebe, ne svoji námahu, svoje srdce. Apoštol Pavel píše na začátku 12. kapitoly Římanům: sami sebe přinášejte v oběť Bohu. To je pravá bohoslužba. Protože potom Bůh bude používat naše schopnosti, naše dary, náš rozum, naše síly tak, jak on chce. Je potřeba se naučit žít v tomto světě jako Boží děti, o které se Bůh stará. Zjednoduší to život. Odpadne mnoho starostí. Nemáš vědro. Další nedorozumění. A Pán Ježíš se s tím vůbec nedal vytočit. A pokračuje si tu svou písničku. Mně to je tak sympatický, víte. To je jako když mluví dva lidi a každý jeden o voze a druhý o koze. Jo? On si povídá svoje, ona si povídá svoje. Nakonec to dopadlo dobře. Jo, ale ta cesta k tomu byla taková složitá. Teď víte, že ten čas měli vyměřený, že jo? Ty učedníci tam nakoupili a pak přišli a vlastně do toho rozhovoru jim padli, takže oni to byli nervy, jak aby se to zvládlo říct všechno. Každý, kdo pije tuto vodu, bude mít znovu žízeň, ale kdo se napije vody, kterou mu dám já, nebude žíznit na věky. A voda, kterou mu dám, stane se v něm pramenem vody tryskajícím, vyvěrajícím do věčného života. Víte, tu skutečnou touhu po životě, po lásce, po přijetí, tu může utěšit jenom Bůh. A kdo si ji chce utěšit sám, tak bude žíznit stále víc. Proč je mezi lidmi tolik nespokojenosti? Protože nepustí Boha do svého života, aby se o ně postaral. Oni ho poprosí a stejně si to jdou zařídit sami. Nebo dneska poprosí a zítra ani nevědí. Ale my máme být jako ti, kteří se nechávají Bohem obdarovat a vést. A čím víc za ty dary děkujeme, tím víc on se o nás může starat. Ten, kdo si bere sám, jen prohlubuje vnitřní prázdnotu jako ta žena. Hledala lásku a nikdo ji nenaplnil.
až ve chvíli, kdy se setkala s Ježíšem. Víte, když si necháme dát tento dar živé vody, Ježíš takovým krásným symbolem mluví právě o daru Ducha Svatého, tak ten dar v nás samotných otevře pramen. A on říká, tryskající do života věčného. Co to znamená? Když objevíme ten pramen ducha v Kristu a spojíme s Ježíšem svůj život, on nám dá milost, které říkáme milost znovuzrození. Že nám vloží do našeho ducha svého ducha, tak jak to předpověděl prorok. Odejmu z vašeho těla srdce kamenné, dám vám srdce z masa. Odejmu vašeho ducha a dám vám svého ducha. A to jsme prožili, když jsme Pánu Ježíši dali svůj život. A od té doby on otevřel ten pramen v srdci každého z nás. A ten pramen hasí tu žízeň. Problém je, že mnozí znovu zrození, kteří v sobě mají Boha, z toho pramene nečerpají. To se musíme naučit, žít na úrovni srdce, rozmlouvat s Bohem ve svém duchu, modlit se ve svém duchu, za chvíli o tom bude řeč. My jsme povoláni žít duchovním způsobem ve svém fyzickém těle a v tomto fyzickém světě. To je úplně jiný život. My víme, že jsme tady na návštěvě, svoji máme v nebi. Ale nejen to, že to tu máme přežít, jak někteří říkají, a většinou starší lidi, když už mají toho života dost, tak Pane Bože, jak ty jsi na mě zapomněl, že jo, už jsem tady navíc, všude jsem. Ne, Pán Bůh na nikoho nezapomíná. Možná, že ty mladí zapomněli na stařenku a proto je jí to tak dlouhý. Ale Bůh chce, aby mohl skrze nás v tomto světě působit. A potřebuje každého. A nepotřebuje na prvním místě naši práci. Nás. Naši lásku, naši vděčnost, naši chválu, aby jsme žili pro Boha. Ježíš jediný má moc změnit můj život a skrze mě životy druhých. Proto je třeba se mu otevřít. Dej mi té vody, říká žena. Nevím, jak si to představovala, jestli Pán Ježíš tam z té studny zavede vodovod až k něj domácnosti, nebo dej mi té vody, abych tady nemusela chodit. Víte, takhle my si to s tím Pánem Bohem představujeme. Jo, chceš mi něco dát, tak já ti řeknu, co chci. A v této chvíli ten Pán Ježíš sáhne k strašně zvláštní věci. Zavolej svého muže. Wow. Nemám muže. No, to říkáš správně, že nemáš muže, 5 si jich měla a ten poslední tvůj muž není. Všimněte si, že tohle těžký téma Pán Ježíš neotvíral na začátku toho rozhovoru. Proč? Protože se na nás nedívá přes naše hříchy, ale přes tu touhu, kterou Bůh vložil do našeho srdce. To my posuzujeme sebe a ještě víc druhé lidi podle toho, co jim v životě nejde, co spáchali, neudělali. A někdo třeba tenkrát před lety, to nevadí, ale on byl takovej, víš, já ho znám. Pán Bůh se takhle na nás nedívá. Pán Bůh vidí, co do nás vložil a co nám chce dát. My jsme jeho milované děti a chce, aby jsme to věděli a zakoušeli. Pán Ježíš se s ní nebaví o zpovědním zrcadle. On se s ní baví o její touze. A taky o její zraněnosti, protože to, co ta žena prožila, hleďte to, ženy si to asi dovedou představit víc než my muži. To muselo být hodně bolavý. A také ji neponižuje. Jenom potřebuje, aby stála v pravdě. Protože když přijmeme Ježíše a jeho ducha, my dostáváme spoustu darů božích s tím, ale mimo ten dar Ducha Svatého, božský život v nás, dostáváme taky schopnost přijmout odpuštění a odpouštět. Ale aby nám Bůh mohl odpustit, musíme mu ty hříchy dát.
Někteří je schovávají jak špinavý prádlo. Pána Ježíše naše hříchy nezajímají než natolik, aby jsme přijali jeho odpuštění. A on jí vlastně pomohl, aby se nemusela stydět a mohla to říct. A víte to, že když dostaneme dar odpuštění, že to má pro náš život strašně velký význam. Protože my s tím přijmeme pokoj do srdce. Hlejte, mezi lidmi je tolik nervozity, zmatku, chaosu. Ale lidský srdce je stvořeno pro pokoj Boží. A ten Boží pokoj začíná přijetím odpuštění a darováním toho odpuštění dál. Tím, že se každý z nás stane tím průtočištěm Božího milosrdenství. Nejprve o něj prosíme a pak ho dáváme. A najednou se mění svět kolem nás. Dostáváme schopnost odpustit. A tím se mění náš život. Tím můžeme být uzdraveni, osvobozeni. Největší duchovní průlom je vždycky tehdy, když odpuštění přijmeme a každému odpustíme. Pán Bůh nám dal všechno, co potřebujeme. Jak říká apoštol, když nám dal svého syna, jak by nám s tím nedal všechno ostatní. Ta žena se neobhajuje. To je důležitá věc. Prosím vás, když budete vyznávat svoje hříchy Pánu Bohu anebo i ve zpovědi, neomlouvejte se. Pán Bůh je dost milosrdný, aby vám odpustili bez té omluvy. Prostě to řekněme. A je to. Zhřešil jsem. Já si vzpomínám, jak jsem působil v jedné farnosti. A tam bylo zvykem v jeden svátek, že chodili ke zpovědi jenom muži. Bohužel to bylo jenom jednou do roka, ale to tam byl takový zástup, že jsem vždycky měl co dělat. A najednou v tom zástupu se objevila jedna žena. A já jsem jí znal, že je z té farnosti a ona věděla, že tento den je vyhrazen mužům. A teď říkám, co tady děláte? Ona říká, pane faráři, nezlobte se, já mám hříchy jako chlap. Co říkal, tak přednostně. Není nad to, když člověk dokáže před Bohem prostě v pravdě stát jako hříšník. Protože ve vteřině je ospravedlněn. Víte, kdy nám Bůh odpustil? Už na kříži. To odpuštění je trvalým darem pro nás. My ho jenom musíme přijmout. A přijímáme ho tím, že mu dáme svoje hříchy a přijmeme odpuštění. A je to tak, že jen ve chvíli, kdy pomyslíme, že je nám to líto, už nám Bůh odpustil. A tak ta žena se neobhajuje, ale přeskočí na jiné téma. Vidím, že jsi prorok. Kde je třeba se klanět Bohu? Kde ho uctívat? Tady v Jeruzalémě. To asi nebyl její životní problém, ten největší. Ale je to tak. My někdy potřebujeme na chvíli si oddechnout. Já si pamatuju, jak za mnou přišel jeden muž a říkal, víte, otče, já bych jako s tou církví jako jo, ale to neposkvrněný početí Panny Marie, to nemůžu, jako víte. Já říkám, prosím vás, to je váš největší životní problém? On se tak zarazil. Já říkám, vy potřebujete zpověď. Ne, já jsem přišel si s vámi popovídat. Já jsem pojďte napřed, vyznejte svoje hříchy a pak si popovídáme. Na potřetí už se teda chytil, šel ke zpovědi a říkám, tak a teď co máte za problém? Už nic. A Ježíš na to odpoví slovy, věř mi, ženo. To je zvláštní věta. On prosí o naši víru. Proč? Protože přes důvěru on může jednat. Jak může Bůh jednat v našem životě, když mu nebudeme věřit? Když budeme pochybovat o jeho dobrotě a lásce. Když budeme pochybovat o tom, že mu něco řekneme a on nás slyší. On nemá strojek, on není nedoslýchavý. Jemu sluch nezestárnul jako nám. Jedině důvěra nás vede k poznání toho, kdo je Bůh.
On jediný je dobrý. On jediný je velkorysý, láskyplný, blízký. Víte, proč je tak důležité poznat Boha? Protože tím poznáme sebe. A teprve, když poznáme Boha, tak začneme tušit, jak ho máme uctívat. Ten Pán Ježíš odpoví, že nastává hodina, kdy nebudete uctívat ani tam, ani tam. Budete uctívat v duchu a v pravdě. Ta hodina přišla s Ježíšem Kristem. On způsobil, že Bůh přebývá v nás. My jsme se stali chrámem ducha. Proto musíme Boha uctívat především duchovně. To znamená svojí láskou, úctou, dobrotou. V duchu a v pravdě. Opravdoví ctitelé budou uctívat v duchu a pravdě. Jde o srdce člověka. Bůh nám dal nového ducha a chce, abychom v tomto duchu s ním žili. Aby jsme tam slyšeli jeho hlas, zažívali jeho lásku, toužili po jeho blízkosti. A to za nás nikdo neudělá. To záleží na nás, kolik času si najdeme na setkání s Bohem. A víte to ze vzájemného života. Můžete pro sebe dělat cokoliv, ale když spolu nebudete mluvit, nebudete se sdílet, nebudete mít čas na to, abyste si projevili chvíli lásky a pozornosti a přijetí, tak ten vztah stejně bude strádat. A nejde jenom na to, aby jsme nachodili nějaký bohoslužby, ale aby jsme byli s Bohem. Aby jsme mu byli blízko, protože on je blízko nám. Já si pamatuju, jak jsem jednou chystal jsem si exercici a tak jsem tak spontánně prosil, Pane Ježíši, buď se mnou. A ve mně se ozvalo, já s tebou jsem pořád, ale ty se mnou někdy nejsi. Nesmíme ten důvěrný vztah s Ježíšem a život v Duchu Svatém zaměnit za vnější zbožnost. Víte, co řekl Pán Ježíš těm farizeům? Tento lid mě ctí rty a jejich srdce je daleko ode mě. Jde o srdce člověka. Otec hledá takové ctitele. A ta žena najednou se vrátí a říká, vím, že přichází Mesiáš. Až přijde, oznámí nám všechno. A na to ten Pán Ježíš čekal. A teď jí řekne, to jsem já. Každému z nás chce říct, to jsem já. Já, který může naplnit tvoje srdce pokojem a láskou, který může vyřešit tvé životní problémy, protože jsem Pán nebe i země. Jsem králem Božího milosrdenství. To jsem já, koho potřebuješ. Nepotřebuješ ani mnoho věcí, ani mnoho peněz. Potřebuješ tento základní vztah, který upraví všechny další tvoje vztahy. A pak ta žena běžela a svědčila. Nemohla unést to, jak se jí Bůh zastal. A celé město vyšlo naproti Pánu Ježíši a uvěřilo v jeho slovo. To je velmi důležitá poznámka k závěru toho evangelia. Protože my můžeme uvěřit skrze svědectví druhého člověka, ale my potřebujeme z víry žít každý den. A každý den potřebujeme slyšet jeho slova lásky. Proto nám nechal zapsat Písmo svaté. Proto máme evangelia. A my se učíme žít z jeho slova, protože to v nás působí život. Ježíš řekne svým současníkům, má slova jsou duch a jsou život. Je strašně důležité, abychom si našli čas na to, co nám chce říct Pán. Svým učedníkům, když Pán Ježíš vykládal podobenství o rozsévači, tak na jeho konci řekl, dávejte pozor, co posloucháte. A to bych vám chtěl taky položit na srdce. Kolem nás je tolik lidských názorů, tolik slov. Lidé se vymlouvají, že nemají čas na slovo Boží, ale na zprávy čas mají. Na komunikaci
zdánlivou komunikaci přes sociální sítě čas mají. Názory druhých lidí čtou a jejich komentáře. Kdy jste naposled slyšeli hlas svého Boha? A on mluví. Mluví a chce s námi mluvit, jak s tou samarskou ženou. Chce skrze své slovo změnit můj život. Mluví k nám ve svém slově a když se naučím naslouchat jeho slovu, bude mluvit i v mém srdci. My jsme začínali tím, že tento svět nezná Boha. Ale pozor, my jako Ježíšovi učedníci, my tomuto světu dlužíme Boha. My mu dlužíme poznání Ježíše Krista. My tomuto světu dlužíme zakoušení moci Ducha Svatého a lásky Boží. My tomuto světu dlužíme odpuštění. Pán Ježíš nám dal poznat svoji lásku, dal nám dar víry, ale nejen proto, abychom byli spaseni, abychom nežili pro sebe, a abychom svojí modlitbou a svědectvím života byli znamením živého Boha v tomto světě. Děkujeme ti, Pane Ježíši, že jsi nám dal poznání sebe sama. Že nám odpouštíš a zahrnuješ nás svojí dobrotou. Že nás sytíš svojí láskou a dáváš nám svého ducha. Já tě prosím za tyto mé bratry a sestry, abys je také dnes naplnil milostí Ducha Svatého a touhou slyšet tvůj hlas, konat vůli nebeského Otce, jak si toužil ty, a žít pro něj v tomto světě, tak jak si nás to naučil.